Kluci, máme před sebou poslední úkol. Po celoročním snažení jsme se dostali až do fáze, která je pro každou kapelu ta úplně nejdůležitější, a to je živý vystoupení. Čeká vás koncert v nádherném klubu Lucerna Music Bar v Praze. Dost prestižní klub, kde hrajou velikánské kapely, takže musíte být hodně profi. A v souvislosti s tímhle koncertem pro vás mám 5 úkolů. Takže si vemte nějaký papír nebo mobil. A pište si poznámky, abyste nám zase nevolali, že jste se soustředili na to, abyste byli hezký, ale zapomněli jste vlastně, co byl ten úkol. Sekretářka Pedro. Sekretářka Pedro zapisuje. První věc, na ten koncert musíte prodat stupenky. To znamená něco jako promote yourself, prostě zpropagujte se. Zaujměte fanoušky, přesvědčte je, že tam chtějí být. A vím, že to nebude jednoduchý, ale chci, abyste nějaký způsob prostě našli. Jste z Bruntálu, to je sakra daleko od Prahy. Že by kluci něco nevymysleli, toho se nebojím. 100 lidí do Prahy? Letadlo, autobus, balón, vrtulník, skateboard. Já bych to viděl nejspíš na ten autobus. Asi. Vždyť jsem to říkal, to je invence. Bruntál je firma, která pronajímá autobusy a... On rád vozí lidi v těch autobusech. Autobusem něco vymyslet, zkuste vymyslet nějaký dárek, který si ty lidi odnesou, ať mají památku, a věřím, že to dopadne dobře. Určitě dobrý nápad, držím palce. Další věc, na ten koncert musíte připravit playlist. S tím určitě máte zkušenosti, vy už několik let hrajete. Playlisty u vás dělá kdo? Děláme tak nějak všichni na zkušebně ze zkušeností právě z těch koncertů, co tak nějak... Tak nějak všichni, Dave se přihlásil. Co tak nějak vlastně funguje na ty lidi, co nefunguje na lidi, podle toho se to mění. Občas to obměníme, protože už nás to nebaví hrát v tomhle pořadí třeba, nebo tak. Sezóně to měníme, každý roční období to. Dejte se s tím práci, fakt to hraje roli, ta dramaturgie celého setu má velký význam a velký vliv na to, jak lidi odchází z toho koncertu nabuzený, nadšený, a nebo naopak znuděný a uspaný. Jak brzo. Další věc, styling a scéna. Co budete mít na sobě, jak u toho budete vypadat a jak bude vypadat vaše scéna. Je to další z věcí, která může pro vás být nějakým způsobem signifikantní, může provázet všechny vaše show, a věřím, že fanoušci potom přijdou nejenom na ty písničky, ale i na to, že máte skvěle zmáklou třeba tu scénu nebo světla. Takže tohle to připravit. Budeme pro vás zase mít experty, kteří vám s tím pomůžou, ale nějaký základ si připravte. Potom nástup na koncert. Co třeba začít tím, že přijdete včas? Věřím, že vy taky. Dokonce si myslím, že už to i používáte, když koncert začíná nějakým intrem. To znamená, zasnou se světla a něco začne hrát. S tímhle máte zkušenosti, že jo? Už jste něco dělali. My jsme vlastně, si vzpomněl první koncert, jsme dělali už intro, a to bylo takový to, jakože... A první písnička, a už se jelo. Jo. Ale teďka už děláme normálně už nějakou dobu používáme normálně intra, měli jsme tam, ať od našich melodií, potřeba večerníčka, jo, jsme začínali večer, tím začal hrát melodie večerníčka, něco, co ty lidi třeba i pobaví a přitáhne k tomu budoucnu, co se děje. Jo. Zkuste možná udělat nějaký nový, který bude dobře ladit i s tím, co už jste se naučili, s tím, co ty konci připravíte za set, a ať je to pecka. A poslední věc, ten váš set chci, abyste ozvláštnili nějakým hostem. Prostě chci, abyste vymysleli nějaký hosta, oslovili ho a přivedli ho jak do Music City, kde si to celý zkusíme na nečisto před tím samotným koncertem, tak na ten koncert 27. listopadu do Lucerny. Celkově vizuál chci slyšet scénu, chci slyšet hadry, chci slyšet nějaký jako i show třeba propojený s tím. My bychom neradi, vzhledem tomu, že to máme dostat i svoje fanoušky a třeba dejme tomu i lidi, kteří to už třeba následujou, tak bychom neradi nabízeli něco, co jako kdyby neznají. Co nejsme, přesně tak. To znamená, že latexový kalhoty úplně třeba. Kostkované košile. Třeba kdybyste použili přesně nějaký takovýhle jako jeden prvek. Samozřejmě je to o tom, že každá kapela, tak ať už to bývá jako u těch popíkových kapel nebo rockových, je vždycky dobrý, jak mluvíte o těch osobnostech, aby si každá ta faninka nebo fanoušek našel toho jednoho svého idola a řekl si, tak ten prostě třeba je dobrý, někdo má radši ubeníka, někdo zpěváka, někdo prostě kytaristu, že jo, někdo jako všechny. Já jsem rád, kluci, že už to tady máte takhle připravený. Asi víte, o čem se teďkom budeme bavit. Jeden z úkolů, který jste dostali na zadání, bylo sepsat podle nejlepšího vědomí a svědomí playlist, jak udělat tu show nezapomenutelnou, dechberoucí, a která pojede od začátku až do konce.
Máte to vytištěný, to chválím, to je super, vždycky je dobrý to mít připravený v takovýhle čitelný formě, nebastlit to na nějaký pivní tácek a podobně? No, my poslední dobou, nebo poslední možná dva koncerty, začali dělat tak. Tak tomu říkám šňůra. Ne, se snažíme to show udělat jako nejplynulejší. A vzhledem k tomu, že už nějaký rok a půl, možná i díl hrajeme s klikem, s metronomem u bubeníka, tak jsme teďka udělali prakticky to, že jsme ty kliky propojili v určitých částech. Aha. To znamená, že třeba ty první čtyři songy, co jsou tady, tak jsou jako kdyby rychlí, jsou nakopávací, včetně toho intra. A jedou vlastně bez zastávky, jedou všechno za sebou, se sype. Mm. Což já jako zpěvák velice ocením, protože jsou to nejvíc položené písničky v našem playlistu. Ale to bylo jako ironie. Můžu se zeptat jenom, co se stane, když po naše cesty a před omámený třeba spadne jako činel nebo praskne struna? Jo, to mám, já to vlastně ovládám, ty samply, ty metronomy, a prostě když to vyjede, tak já to mám zase stopu od toho omámenýho. Že zapnu vlastně jinou stopu. Takže můžeš kdykoliv přerušit tu flow a začít jakýkoliv song. Klasika, prostě potřebuji ladit, že jo, tak... Může začít samostatně. Tak to může zase od té písničky. Máme na tohle vlastně. Mysleli jsme na to. Máme to promyšlený. A myslíte, že je chytrý představit kapelu a něco říct k lidem až po vlastně třech písničkách a intru? Určitě. Jo, já si myslím, že my jako kdyby to intro je ukončený tak, že jako kdyby to jde do ticha a pak začnou po chvilce ten první song. Jo? Je to navázaný sice, ale tam chvilku prostor. A my spíš než říct dlouhou historii o tom, kdo jsme, odkud pocházíme a co vlastně hrajeme, tam je lepší to prostě nakopnout od jedničky. A ti lidi se jako třeba, když jsou někde na festivalu nebo někde, se probudí a podívají se, co se děje, a potom většinou to stejně vychází, že začnou dávat pozor až kolem tady toho prostoru jako ve finále. Jo, tak to je ten fórek. Pedro usnul. Eva je klasická jedničkářka. Zase si píše poznámky. Ahoj, bravo! Jen blázen dá víc než má, překročí mez s vidinou lepších svítání. Jen blázen dá, co nemá, i když ví, že o připadu jen křídla z papíru nezachrání. Matka Míšová, dámy a pánové. Kluci, děkujeme. Výborný vystoupení. Mějte se hezky a zase někdy ahoj. Jsem rád, že tady máme Evu, která teďkon už je trochu napjatá, protože jí zítra čeká jí velký den, kdy ve Foru Karlín pojede svou velkolepou mega show. Tak na zlom vás, Evo. Zapomene, viď? Včetně tebe hlavně. No, záleží, co budu pít potom. Takže jsme toho trochu využili, že si vlastně teďko prochází vším tím, čím vy jste si měli procházet v posledních dvou týdnech a připravovat se na tenhle ten úkol. Takže vám může říct ke scéně, ke kostýmům, k hostovi, k playlistu, k intru, ke všemu. Takže jsem moc rád, že jsi viděla jejich show. Psal jsi poznámky poctivě, jsem koukal. Tak co bys jim řekla? Já vím, že to začníme, fakt vypadá, začníme že... tím intrem. Jasně. Vypadá to, že píšu SMSky a fakt si píšu poznámky. Hele, mě to intro bavilo. Mě to bavilo od tebe, jak jsi to dotáhnul,
že zapnul prostě věc a dal si vlastně jako chorošku jako s tím, co se tam děje. Prostě jel vytmul hlavou, že jsem opřel jako. Mně to by přišlo super, jako že buď to tam nebýt vůbec. Přesně nejhorší je jako takový to myslet si, že zabijícíma mě nikdo nevidí a nikdo mě určitě nesleduje teďka intro, takže to jako ještě nezačalo, takže je to v pohodě, že tam nic nedělám. No. Jako od momentu, kdy jsi na pódiu, tak prostě hraješ a to mě baví, že ať už se to dělo jako, jsi to měl naplánovat nebo ne, to nevím, tak to fakt znělo připravy. Že jo, ty dva týdny. Každej pohyb. Jako mě tohle z toho bavilo. Bavilo mě intro v tom, jak to super gradovalo. Jako celou dobu vystavěný, přidávají se kotle s kytarama, záseky, prostě budujeme to, to mě přijde jako naprosto v pořádku. A normálně jsme to měli v plánu, takže tam bude celou dobu jenom Peťa a tohle to všechno bude zasaslýho pódia probíhat s nějakýma jenom strobama a jo, budeme takhle. To samozřejmě to intro mít v uších. Jo, takhle. Takhle já jsem prakticky slyšel akorát bubeníka. Jo. Tak co říkáš na hosta, kterýho si tady vlastně kluci jako přivedli? Odkud se znáte? Nebo jako, jak to vzniklo, jako, že máte tu písničku takhle, jo, je prostě... Takhle přímo i na CDčku. Jasně. Já si myslím, že tam funguje ten model toho duetu v téhle tý věci. A... Musí být čistě. trošku jakoby popracovat na tom, no. Jo. My jsme s Inyama zvykli rád, jak jsem říkal, no. Tady to prostě... Chápu. I s tou odhodlaností, no. Prostě jo. Dá to víc za ty lidi a pokud zpěte duet, já vím, že to je takový... klipový a možná až moc správňácký, ale prostě fakt na sebe musíte reagovat. Jste duet, nemůžete stát v lese a koukat do lidí nebo do země. Vypadá to strašně blbě. Jestli zpíváte, musíte zpívat pro sebe, jít po tom textu, který se mě třeba líbil osobně a jako dát to prostě k sobě. Neříkám, že tam máte stát a podávat si ruku a dávat takový to, jakoby, víš, moc, jako, to samozřejmě ne, ale prostě když je duet, tak tam ta interakce fakt podle mě musí být, a to tomu trošku chybělo. Nebylo vidět, že jste, takhle, bylo na vás vidět, že se necítíte komfortně, no. Z nějakého důvodu. Že nejste spokojený a to by nemělo by na pódiu vidět. V příštím díle uvidíme naději. A kluci pokaždý přijdou s nějakým překvápkem, tak se nezapomeňte koukat.